No zatím ty naše diagonální balony nejsou přesné a nejsou překvapivé. Většinou jdou do sformované obrany. Halo. K bodu. Jsem skupině a teď je dobrá se. V základní skupině Serafim Kožor roztačil míč na Čvančaru. Ale ten si to udělal složité a vrací balon naspátek Holešovi. No zatím ty naše diagonální balony nejsou přesné a nejsou překvapivé. Svém debutu Brabec otáčí hru na levou stranu na Václava Jemelku, který hraje osmý zápas v reprezentaci, ale poprvé kvalifikační duel. Naskočil v přátelských zápasech a pak v Lize národů. Ale dnes při absenci Ladislava Krejčího, který kvůli větším svalovým potížím dnes není v sestavě, tedy poprvé v kvalifikačním utkání. No teď na levé straně dobrá kombinace mezi Jemelkou a Juráskem, bohužel z toho Jurásek nevytěžil ani rohový kop. Jurásek odehrál velmi dobré utkání. Pátek vede nudy, se mu dařily hlavně driblingové situace a balony do 16. Tak teďka si dáme ještě ten, asi to běží v pohodě. Asi vám jsem hodil spíš. Míč propadnul k Holešovi. Pavlenka. Pány moderátory trošičku stiším. Musí rychle odkopávat, protože doufám, už tam už... dotíral Nikolásku. Máme to takhle. Doufám, že už všichni koukáte na Schlager. Souček přímo. Máme menší společné sledování. Trošku přistrčil soupeře. Teď se tam diví Tomáš Souček. Víš tak, kdyby to bylo hodně špatně, si tak dejte vědět. Rozhodčím i v zápase s Polskem. Pravda, že tohle to bylo takové jemné přistrčení těla, ale sudí to posunul. Nikdo nic nepíše, tak se všichni sledujou. Já to nepustím jenom tady na Live Sportu. Myslím si, že je to takhle v pohodě, ale nemůžu to totiž vysílat celý, protože bych dostal strike klasický, který už jeden mám a to si nemůžeme dovolit. Takže to bude se takhle OK. Plus si vás tady zapnu možná na mobilu, ještě nevím kde. Zatím pište, můžete psát něco do chatu, něco hezkého. Kožokáry, jenže se dostal do složité situace, coufal. Jak, napište, co si myslíte, co, jo, čekat. Jo, napište, že, asi, napište ještě tak do komentářů nebo do chatu, jestli už to jede v pohodě. Jsem si úplně jistý, ale já snad jo. A snad jsem dobře slyšet, ten doufám. Jak Holeš, tak Damaškan na trávníku. Myslím si, že i sudí Schlager tak nějak nevěděl, co nakonec to udělá. Je to faul Holeše. Tak dobrý, já jsem totiž asi tak dva roky nestreamoval, takže takže vůbec nevím, jak se to vy to, jak to nastavit, myslím, že by to mělo být v pohodě, asi to asi trošičku ještě také dovolu. Přijde mi, že zatím nám chybí dynamika v tom zápase. Tak je ideální. Hodně nákupů, hodně soubojové. Hodně ztracených míčů. Hele, já už jsem byl na hodněkrát svých videích první a jsem zase nice. Víky řekl, že ho to vůbec nezajímá. Ahoj, zdravím Miroslav Vodu, zdravím Gerharda Friedricha. Omluvte nebudu mluvit, zdravím omluvte nebudu mluvit a zdravím Adi, který napsal, jestli už bude vysílat, takže už vysíláme. Podíváme se na sestavy. Tak tady máme Kuchta, Hložek, Čvančara, to co bylo předtím proti Polsku, sledoval jsi zápas proti Polsku. Soufal, Holeš, Souček, Barák hraje, jo. Damaškan ještě odchází. Barák hraje od začátku a Jemelka. Takže vypad Krejda. Pavlenka je na France. To je v pohodě. Tak. Teďka jestli je vše dobře slyšet, ale snad jo. Moldavci se dostali ať vlastní brankáři. Tak good. Tomáš Kandl vpuštěn na hřiště. Stejně tak se vrátil i Tomáš Holeš. A po 10 takových nemastných, neslaných minutách snad nějaká konstruktivní rozehrávka českého týmu. Holeš, Coufal, Souček, jenže tam za chvilku asi přijde přerušení, protože si tam, myslím, že Damaškan to není, jiný hráč domácího týmu lehl na trávník.
další přerušení. No, aby řekl, že to Damaškan je. Máš pravdu, je to Vitaly Damaškan. Tento ofenzivní hráč rumunského Voluntary asi bude muset dolů. Tak ten zákrok Tomáše Holeše vypadá, že vyřazuje Damaškana ze hry. Fotbalista, který dokázal dát v této sezóně v rumunské lize 9 gólů, takže... Zdravím všichni nově příchozí, koukáme si na Moldavsko Česko. Je to krása. Zdám asi na velký, nebo nevím. A nechci kdy mohl sledovat, když tak popřípadně čet. Já se sledovat takhle v malinkatým bukým, tak se mi nechce. Otočilo. A to stačí. Barák. Jurásek. Souček. Tomáš Voleš. Jak se mluvám asi za ten. Soufal. Za Facebook. Hložek se také zapojil do kombinace. Občas mi tady bimbne, ale ho dělá vypnu. Yes, a vypnu. Voleš. Ať to nikoho netrigruje. Jsem si vypnul ten fotbal. Dostat se přes urputně bránící domácí fotbalisty. Teď to byl kapitán Narvaca, který bránil Holeše. Já si typu výsek 3-0 a pro Česko, můžete nebo mluvit. Jo, tak já si typuju, vzhledem k začátku Moldavsko vypadá hodně namotivovaně, tak bych řekl. Třeba 2-0 to dáme. Bude asi o 2 góly jako s Polskem. Tam se hraje asi těžko v Moldavsku, vzhledem k tomu, že tam trénou za nějakým panelákem. Jak v Chomutově, teda nic proti Chomutovu samozřejmě. Napište do chatu, kdo si typujete, jaký výsledek. Můžeme to potom zhodnotit. U trojici českých hráčů v náběhu a Souček zahrál rukou. Všichni tři bohužel byli v tom prostoru na bližší tyči a nikdo ne, si nepohlídal ten náběh. Nad tím mi přijde, že jak Tomáš Souček, tak Tonda Barák to hrají hodně zezadu. To, co zdobilo tu středovou řadu právě v tom zápase páteční s Polskem, kdy to Alex Král hodně rozbíhal směrem nahoru, dostával se až do těch prostorů nebezpečných a vlastně měl nejvíce přihrávek v té poslední třetině hřiště, tak to tam dnes není. Je to samozřejmě dáno i povahou hry moldavského týmu, kdy jsou v pětici vzadu, ale myslím si, že to může být recept, aby jsme tu obranu jich roztrhali a vytvořili si tam prostory. Na hřiště přišel Maxim Kožokáru, takže máme dva skoro jmenovce na hřiště. Hodně rozbíhal. 13. Hodně přichoří Maxim Kožokáru. Asi bude výsek 3-0 a pro Česko, můžete nebo mluvit. Jo, tak já... No a Damaškan tedy musel po necelé čtvrt hodince opustit hřiště. Oh. Další faul Tomáše Součka. Vypadají fakt namotivovaně Moldavci. Mě hrozně plete, jak mají ty červený dresy, to vypadá jako... Radca tušil, že by tam Kožokáry mohl pokračovat, ale... Nebyl to Radca, byl to Motpan, každopádně ta souhra nevyšla. Ale když se podíváme na držení míče, tak je to takřka vyrovnané. A více ofenzivních akcí zatím podnikly domácí. Holeš. Sdílel fotky. Nákop na Hoška se nesetkal s úspěchem. A teď výborně podržel míč Kajmakov. A další ztráta, pozor na Nikolaje Skále, výborně ho zakřižoval Jakub Brabec. Ten někdo posled docela dobrý tým. Pozor na tom rozbitém terénu, aby on nechyboval, to už by bylo fatální. Čvančara. Teď to bylo škoda, teď to bylo 3-3. Nikolajsku.
No, ten pátek dobe těžký zápas. Hodně těžký. Vydržel 70 minut, pak ho brali křeče. Uvidíme, jestli dneska zvládne celý zápas. V dalších dnech čeká West Ham velmi nabitý program. V 7 dnech 3 utkání Premier League, pak čtvrtfinále konferenční ligy. Určitě i Vladimír Coufal dostane zase minutáž ve West Hamu. Tam zranění paty. Požokáry. Zákroky Jakuba Brabce, neočekávaný. No a ty si to zmiňoval, zatím moldavský národní tým daleko nebezpečnější, daleko častěji u naší branky, než český národní tým u branky domácího týmu. Brabec pouze do dalšího souboje, ze kterého vychází jako vítěz Kajmakov. Dan Urban, čus, jak jde den, hele baráda, teďka koukám na Moldavsko-Česko, den v pohodě, i když změna času mi dala trošičku zabrat. A co ty, jak ses dnes měl při pondělku krásném? Jak Češi výborně vstoupili do utkání s Polskem, tak začátek utkání s Moldavskem vůbec nechytili. Mě dají dva góly a Kuchta, jeden hložek, myslíš jo? A teď nutně potřebuji... Vehložan, tomu bych to asi přál, minule tam měl docela střelu proti tomu Polsku, mohl dát gola. Teďka to jo, mě se mohl prosadit. Mně se hodně líbil v tom první zápase Jurásek. Ten byl fakt jako dobrý. Takže by se tam měl potkávat... Čvančara, i když tam podle mě dvakrát to mohl nahrát pod sebe. Tak aspoň tomu Kuchtovi jednou si myslím, že... Že tam možnost byla. Ale zatím ten ofenzivní trojzubec Kuchta, Čvančara. Přišel to takovej. Takový zkušební livestream, jestli by vás to bavilo, ale příště bych si možná někoho i pozval jako na pokec, aby to nebylo takový suchý. By tady nemuseli poslouchat specialisty z ČT, i když já proti nic nemám, protože sám neumím moc mluvit. V Moldavsku nemá úplně typickou jedničku, střídá se trojice brankářů. Čeliadnik, Avram a právě Rajleán. No teď Revenko zboural Juráska. Nepříjemný úder do obličeje inkasoval David Jurásek. No a zase u toho odraženého míče byli... Komu fandíš ve fotbale? No, tam já vidím ten já problém. Já fandím AC Sparta Praham. A odražené míče. Ale nejsem nějaký extra zaujatý vůči ostatním týmům. Jemelka. Sešel se tam s Juráskem u čáry. Chyběla tam nějaká výraznější nabídka. A co vy, komu fandíte vy? Jaroslav Šilhavý má... Daleko zakaboněnější výraz... Oh, jaký máš názor na filmy Gimple a Vejška? To je docela dobrá otázka. Popravdě v tu dobu, kdy Vejška i Gimple vyšly, což je docela dlouhá doba, tak jsem to vůbec, ale vůbec nesledoval, protože já obecně český filmy moc nemusím. Ale viděl jsem je zpětně asi třeba před 2 lety. Nějak po sobě. A docela na to, že jsem si myslel, že to bude kravina, tak se mi to docela líbilo. Tak to bylo fajn. Tak ten Kotek a Mádl, to jsou legends, takže s nima v tu dobu jim to šlo. Takže za mě dobrý, překvapení. Barcelona Slavie. No tak tady máme souboj Barcelona Slavie, ale v létě jsem byl na Barceloně na zápase. A ačkoliv taky nejsem úplně fanoušek Barcelony, tak jsem stejně byl na zápase, bylo to jako výborný, no. Krásný stadion. A zápas skončil 4-0. A užil jsem si to. A bylo tam asi 90 000 lidí, což jsem nečekal na to, že se hrál s nějakým úplně, jako... Hrál se s Realem Valladolid, což není žádný trhák. Hrál většinou o sestup, tak stejně tam bylo hrozně moc lidí. Ty krása.
Není nabídka, není s kým hrát. I teď byl coufal vlastně na patách, pak se skvěl na hrací ploše. 21 minut za námi. To je pane vyflusaně, ty vole, coufal. Málo kdo asi předpokládal, že obrázek bude takový, jaký tady vidíme, že Moldavsko je hladovější potom něco vepředu ukázat. Že by si Češi mysleli, že to bude jednoduše, ale nejde to jednoduše. Chybí kvalita v té finální fázi, tak jsme neviděli vlastně žádnou střelu na branku. No, nicméně já si mám v plánu i udělat nějaký dlouhodobější videa, jako nejenom YouTube Shorts, ale udělat i normální videjko, ne nějaký dlouhý, počítám tak 3 až 5 minut. Protože stejně mě ostatní videa další stejně taky tolik nebaví. Teda záleží samozřejmě, ale asi nedokážu udělat video další, kde se aby bylo tak zábavný. Udržel jako pozornost, takže 3 až 5 minut bude podle mě ideální. Jo. Jinak zdravím všechny nově příchozím. Tady to přepneme na pořádný přehled, ať máme přehled. Je to nejzkušenější hráč moldavského národního týmu, dneska hraje už svůj 61. zápas. Moldavský národní tým, ten jede, teda bomby docela. Ou. Bez úspěchu, ale Jurásek je dovolíš na zpátek. Hložek. Jinak pokud nemáte, tak dejte follow i na TikToku nebo na Instagram, pokud tam nemáte. Pokud sledujete jenom na YouTube, občas dávám na Instagram i nějaký ankety a takový, jako je tam bližší breaking news. Oni se kričí do zápasu, dneska důvodu lehkého zranění. Ježíš. Oni se kričí nezasáhl, protože je zraněn zase klasicky, tak to je paráda. Neměla potřebnou razanci. Dlouhý aut Kožokáryho, Nikolaescu ho pronásleduje a vybojoval míčem na Brabcovi Nikolaescu. Hezky. A teď dokonce Krápu, vůbec první v zápase ve 24. minutě. Ani do hip-hopu. No a Moldavané mají výšku při standardních situacích. Hlavně cítí šanci, že ten zápas prostě chytli za správný konec. Kdo si myslí, že je nejlepší fotbalista z Česka? No, tak vzhledem k tomu, že se zranil Patrik Šik, tak jsem si myslel, že po Euru, co byl minulý rok, že byl Patrik Šik nejlepší. Že bude nejlepší hráč, ale bohužel ty zranění ho docela limitují. Ježíši Kriste Maria, co se to stalo? I když moldavská strana se tam čílí, že tam byla hra rukou, dispozici je samozřejmě... Takže... Jestli byla dle mého soudu, tak to byla z metru napálená ruka, která byla u těla. Takže byla držík, ale teďka je to za mě docela těžký. A nikomu se jako nějak extrémně nedaří. Jakože někdo by extra vyčníval, no. Takže nemůžu říct, že nejlepší. A možná bych furt řekl Patrik Šik, že je furt nejlepším hráčem. Zároveň teďka Tomáš Souček taky nemá moc formu. Ani Coufal nemá moc formu, nebo obecně spíš Vezem nemá moc formu. Hložek a to mladej, to ještě ne to. Je to hrozně těžký říct, neřekl bych, že někdo úplně převyšuje. A posmak podle mě hlavička a dohrávka. Dvakrát to bylo tak to bylo celé jen tak, ty vole. No dobrý, ježiši, jo, tak to je pohoda, si mysleli, že to je ruka, ale není. A bylo to, ty vole, jen tak? To není dobré. To nějak hrozně běhají, ty jo. Jemelka. Jurásek. Barák. Ne, díky moc všem za to, že dávají odběr, že sledují videa. Doufám, že se vám videa líbí. No zatím... Přemýšlím, že uděláme nějaký... Přemýšlím, že udělám i nějaký jako video, jak jsem říkal, prostě... Nejenom short, ale i normální. Ale teď možná nějaký rohlík naservíruje do vápna Coufal. No a tady je Souček, jeho střela, pozor. Buchta dopravil do sítě, ale
Je to offside, takže gól neplatí. Golaso, jo, ale... Kuchta ještě zkouší, jestli to nebude revidovat. Tak to jsem zvědavej. Ale možná to už bude offside, co? Honza Kuchta byl v offsideovém postavení. No byl by to fajn dát gola, protože hraju teďka hrozně. By to nastartoval, bo jsi někde nejlepší hráč z Moldavska. Pomezný rozhodčí to okamžitě zvedl. No. A tak ať to oni to neukážou, nebo jako... Proč to neukážou aspoň v televizi? Kdo si myslí, že vyhraje titul v Premier League? Ty kráso. Možná letos už vyhraje. Možná už letos by mohl vyhrát konečně ten... 10 zápasů, 8 plus 2. Úžasná bilance. Ten Arsenal po těch letech vypadá, že budou nabušený a vyhrál, no bohužel offside, no nedá se nic dělat. Bohužel offside, offside, offside. Ale hezky to trefil. No a my čekáme podle mého soudu pořád na první střelecký pokus českého národního týmu. Tak můžeme tam možná započítat tu střelu Tomáše Součka, ale je jasné, tak. Že asi jsme čekali, že v 28. minutě budeme evidovat daleko více střelecké situace. Myslíš, že vyhraje titul, už jsem četl. A co si myslíš ty, kdo vyhraje titul v Premier League? Tak se to ještě podívám. Jurásek. Barák hezky se zbavil. Zdejho strážce a servíruje míč na Čáčaru. To je škody. Skvělá individuální akce Tondy Baráka teď. Teď udělal to, co od něj trenér očekává. Proč ho tam dal na hřiště? Tohle připravil gólovku pro Tomáše Čvančaru. Tady se krásně obtočil. A pak takovým měkoučkým centrem našel hlavu Tomáše Čvančary. To je škoda. Podle mě Tomáš Čvančara nevědělo, Sržokáři, který ho dohrával ještě v tom souboji. No, neminul o tolik levou tyč moldavské branky. Podle oficiální statistiky nakonec 4 pokusy na české straně, ale tam jsou započteny třeba i ty zblokované střely, které občas mohou právě v téhle statistice trošku mást. Každopádně dobrý pokus a doufejme, že v tom bude český tým pokračovat. Tomáš Čvančara dal na jaře taky 8 gólů, podobně jako parťák Kuchta, takže i on má samozřejmě svou podmu. Žádáme, že srstitě. Chemii a produktu. Já myslím, že to Arsenal asi ukope. Teďka se chytli formu po tom, co neměli. Jurásek. Jemelka. Hezky. Dobrý centřík. Ale byl dobře bráněný, takže si mohl, nebo musel trošku pomoci i rukama a Sudí Šlágr to viděl. Tady ještě jednou ta situace offsideová. Střela Tomáše Součka. No, hraniční, proto to tak dlouho trvalo. Tady Kožokáry zůstal ještě. Kožokáry. Je škoda, vypadalo to. O kousek. A sami vidíte, o jaký kousek nakonec to bylo podle... To je velká škoda. ...kalibrovaných čar. Jiří Pavlenka, také už zkušený brankář, je mu 30 let. A kámen po tě střel na bránu je 0, nice. Jsme vystřelili už 4x, jo, tak to je co. A kdo vyhraje Champions League, tak kdo vyhraje Champions League, tak to je hodně velká loterie. Ale myslím... Myslím, že by mohl... Teďka. Nevím, no... City to nevyhrajou nikdy.
Bayern střídal teďka trenéra kvůli tomu, aby to vyhráli, podle mě. Jako za mě zase velký favorit je Real Madrid, ale hrozně bych to přál asi Neapoli. Neapoli vypadá jako fakt zajímavě. Jenom dva lidi, tak proč streamuješ? Protože to chci zkusit, jestli by to lidi zajímalo, víš? Proto streamu. A příště bych asi spíš pozval ještě někoho na stream, aby jsem tady nebyl sám a nemuseli jsme poslouchat tady komentátory. A chci to tak vyzkoušet, jestli by vás tady ten formát bavil. Říkám, zkouším jen tak. Zároveň chci někdy zkusit i jiný video, než jsou jenom YouTube Shorts, třeba nějaký další, 3 až 5 minutový například. Takže to se může taky těšit na tomhle kanále. No. Velmi dobře zdvojují. ČT Sport, yes, ČT Sport, to mám puštěný v pozadí, koukám na ČT Sport živě, ale mám tady daný jenom ten Live Sport na ty zajímavé akce, nebo na všechno vlastně, ale nemůžu to streamat, protože bych dostal, že ho nějak, ježíš, soufal, co teďka provedl, když tak prostě každý si to může zapnout u sebe a můžeme tady společně o tom diskutovat v chatu, o tom to je, o tom, aby vás třeba ten zápas bavil víc, ježišmarja. To teďka z toho mám vlastně nějaká. Podle mě si dostane do finále Neapol Bayern. Jako za mě ten Neapol si mi líbí nejvíc a hrozně jim jako fandím asi, protože jsou něco jako Ajax asi před 3-4 rokama, když jeli takovou kus panilou jízdu, nakonec si vyřadil Tottenham. Ale hrozně bych jim to přál. Neapol jako fakt dobrá. Bayern jako taková klasika, ale záleží, jakým se dnes měl trenéra, no. Thomas Tuchel zase. Jak zdravím všechny nově příchozí. Můžete psát otázky do chatu, můžete... Jej, tak teďka. A nebo klasicky si to zapnout. Tomáš Voleš potvrdil to, co zdobilo v tom zápase s Polskem. Výborné osobní souboje, které zvládal. Měl obrovskou procentuální úspěšnost. A zase Láďa Coufal. Dneska prostě ty halfbeci, tak jak byli výborní s Polskem, tak dneska použil... Zatím se nepotkali s tou optimální formou, ale já pořád věřím tomu, že se hráči nastartují a že ještě do půle ten zápas překlopí na svou stranu. Překlopí se na svou stranu. No, tak snad je to tam slyšet. Doufám, že to je slyšet normálně, když mluvím. Že není to tolik, že se tolik nepřekrývá to mluvení s tím a co o něm mluvěj, ale snad ne, měl by to asi v pohodě. Nejlepší, že Česko, teda že, jsem debil, myslíš, že CR7 vrátí do Evropy, to jo, pochybu. A nebo jako, že by si chtěl naposledy zakoupit. Já jsem si říkal, že předtím, než do Al Nassru, měl podle mě jít třeba do Lisabonu, do Sportingu Lisabon, tak kde začínal. Vtipný je, že tady na stránkách ČT Sportu je napsáno živě Makedonie, Česko, přitom se hraje s Moldavskem. To je very nice. Profíci. No nic, zítra bude nové video, ještě nevím úplně co, to zítra buď natočím ráno, anebo se stříhám to, co mám natočený. Tomáš Souček, ale úplně tu situaci nevyřešil, i u něj je znát, jsem zvědavý, nebo udělám to jedno delší video, co jsem měl v plánu, což by bylo asi fajné. I od českého kapitána. Tak díky moc tady za lajky, koukám, že už si tady nastřádalo 15 lajků, což je docela dobrý, takže vám děkuju moc za lajky, jste milí. Nicméně příště bychom mohli dát třeba já mám rád Football Manager, tak jenom tak jako klikačka Football Manager, mám i Fifu, a teďka jsem zase asi měsíc Fifu nehrál, nějak mi to přestalo bavit. Hrajete Fifu? Napište do komentů, do chatu, jestli hrajete Fifu. No.
Myslíš, že Messi přestoupí za Ronaldem? Hele, myslím, že Messi za Ronaldem asi nepřestoupí, ale podle mě bude měnit destinaci, z Paris Saint-Germain půjde pryč. Ale nevím kam. Návrat do Barcony by byl asi velkolepej. Podle mě by ho tam přijali za jakýkoliv okolností, ale asi by to nebylo už takový výkonnostně, jako to bylo předtím, no. A zvlášť, jestli do těch fanoušci budou akceptovat, nebo ne. A ten míč už letí na malé vápno, byl u toho znovu Čvančar. Nebo by se mohl vrátit zpátky do Argentiny, tam vypadá, že ho úplně milou, nade všechno. Takže by se vrátil do třeba do toho týmu, odkud odešel do Evropy, do toho Old Newell's Boys, nebo jak se to jmenuje. Je to možný. Nikolásku, Žokáry. Ale tady už startuje Tomáš Čvančar a míč se mu odrází. Doběhl Tomáš Čvančar a ještě dává Kuchta, škoda. Mohla tam něco padnout. No, podle mě pomezní signalizoval offsideové postavení. Messi nebo Ronaldo. Hele, já jsem... Jej. Hezky, Pavlenka. Messi nebo Ronaldo, já jsem za mě vždycky to bohužel... No, bohužel. Je to asi jedno. Je to asi jak Sparta Slávě, hele. Za mě to bylo vždycky Ronaldo, no. Ale tak to je... Individuálně se nedá dělat. Souček. Let's go, Souček. Chybí drive, moment překvapení, to, co zdobilo české hráče proti Polsku. Jurásek. Jasné, že i tohle mu v pátek vyšlo. Moldavska moc dobře sledovali. Za mě Messi, no je mi to jasný, všichni mají teďka radši Messiho, ale no vlastně já byl vždycky Ronaldo. Teď tady vidíme tu situaci, kdy Čvančara možná s rukou se hrál. No. Asi ano. Doufám, že po poločase na ně vlídnou, protože takovejhle... Hodně nevýrazný výkon. Takovejhle výkon nic moc teda. Pokud se národní tým asi po poločase udá nějaký jídlo, udělám si čaj. Obraně, tak musí přijít nějaký překvapivý moment a to zatím bylo málo. Jediný Tonda Barák tou svojí jedinou akcí. Tonda Barák. Čvančarovi na hlavu. A nebo si pomoci standardní situaci. Nebo třeba chybou v rozehrávce Moldavska, které se skoro teď schylovalo. Kuchta ještě dál napadá defenzívu domácího týmu. Souček, Hložek. Souček pokračoval dál v náběhu, teď je na netrančním místě pravého křídla, bohužel. Na první škoda. Nebyl ani Kuchta, ani Čvančara. No. Mudrak naštěstí ten bal netrefil čistě, takže máme šanci rohového kopu. První roh českého týmu až ve 40. minutě. První roh až ve 40. minutě, to není moc dobrý. Jako, ale říkám to, prostě neznám nikoho z tím Moldávie, kdo by hrál aspoň někde v Evropě. Rozehrává Antonín Barák. A pozor. Rána zpoza 16 od Tomáše Holeše. Oni fakt nehrajou za nic na něho. Torpedo Moskva. To je co za ten. Tady byl Vadim Rata. Záložník FC Voluntary. Který si střihnul na přelomu srpna a září měsíční hostování FCSB v rumunské lize. No, právě do Rumunska samozřejmě míří hráči, ať už do první nebo do druhé ligy, velmi často z Moldavska, pokud na to mají kvalitu. Simp David, čus, Davindě, Davide. Koukáme na Moldavsko-Česko, jak se nám nedaří, bohužel to nemůžu streamovat, takže jenom tady na to koukám, ale můžu si to zapnout do pozadí, můžeme koukat společně, četovat. Říkám, že příště. Že spíš tak zkouším do livestreamu, pokud vás to bavilo. Příště bych se asi možná někoho pozval do toho, abych tady kecal do toho s někým. Říkal nějaký chytrosti. Č-
Češi hrajou hrozně zatím, no to mi povídej, teďka to koukám celou dobu a nic moc, nic moc. Po mně si asi nějak mysleli po tom Polsku, že to zvládnu jen tak jako jak nic, ale tvrdá realita, to Moldavsko se nezdá, nebo ta Moldávě, to je jako... Ty ofenzivní hráči a nemáme pak odražené míče. Kožokáru se vysvětlil Součkovi, pravo nabíhá Pan. Dobrý, oni jsou docela rychlí a napadají, to je zdaj. A oni plně odpadnou a pak dáme gola třeba na 1-0. Se dívám a chatu, nice, to je právě toto, to je právě to, co jsem chtěl dlouho docílit samozřejmě u většiny lidí. Pokud si zrovna nechceš povídat s někým okolí, nebo koukáš to sám, ideální, že jo, já to taky občas koukám takhle s někým, mě to baví pak víc, tak jako když jdeme na fotbal s někým, tak taky nejdu sám a většinou jdeme v partě, aby jsme se tak užili. Očekávané góly, jsou už dokonce na e-sportu a máme větší očekávané góly, tak to jsme za vodou. Držení míče, tady to budu říkat ve studiu. Pokrál to Moldávie, remízu dělá z Fajerských ostrovů. To je random strašně, Fajerské ostrovy jako. Ty výhry prostě naskakují proti týmům jako je Andorra, Liechtensteinsko. Každopádně by určitě Kleščenko chtěl něco uhrát i v té těžší kvalifikační skupině. A dnešní zápas proti zatím hodně vlažně hrající. Nevím jméno, má začal sledovat. Dobrý. Koho bys vyhlásili jako Moldavové můžou překlad, není to lehký soupeř? No to není, no. Lehký soupeř to není, ale když se koukneš na sestavu, tak vůbec neznám ani jednoho. Já oni už střídali 14, když se ani nevšim. Vůbec nehrajou za žádný známý tým, takže jsou takový jako no-nameové tam prakticky, ale jako snaží se, no. A tak tam bude těžký asi všechno, no. Spíš mi překvapilo to Polsko, že to Polsko jsme smázli jak nic a to je jako slušný. Důležitý zápas, hraje po první místo. Koho bys vyhlásil jako hráči zápasu Česko-Polsko? Já asi Krejčí nebo Jurásek? Hele, já určitě Juráska, Jurásek se mi líbil nejvíc, souhlasím se všema. On to i vyhrál, že jo, hráč zápasu, ale jako i tak bych ho vyhlásil, protože fakt hrál výborně. A to prostě sedlo, no, a překvapilo mě, asi to Polsko, dopocení, když to Polsko nevím, ono bylo takový nějaký, ono už na mistrovství světa hráli docela jako divně to Polsko, jsem od nich čekal mnohem víc a pak hrozně vybouchli. Osobně se domnívám, že tento zápas by mohl sedět Ondro Willingerovi. Jo, no, Ondra Linger. Bojové, on se dokáže přijít. Ondra Linger by mohl tam naskočit. Ke golové situace a pak ji proměnit. Ondra, teďka Jurásek dal to. Oni tam jsou dva Jurásko, je to docela vtipný. Vašek Černý z pozice falešného křídla by mohl taky naskočit do toho zápasu, ale myslím si, že potřebuje se zvednout celý národní tým. Celý národní tým se potřebuje zvednout, to je pravda. Potřebuje se zvednout ze židle, protože se tím bída. Nuda šečeč a bída. Jon Nikolajsku vypálil, ale Tomáš Souček zablokoval jeho střelu. Hradca, Kožokáry, Hradca. Kdo z koho? Messi je lepší, Já jsem tady píšou. Píšou mi. Hele, už jsem dokonce dosáhnul 3 miliony views 27. března. Tak to je dobrý. 3 miliony views, to je cool. Sice jenom na shorts, ale tak i tak se to počítá, ne? Co myslíte? Co tam dělají? Vladimír Zoufal asi samozřejmě. Co děláte vy? Napište mi, jak jste dneska měli, co děláte vy? Co děláte? Ve volném čase, chodíte do školy, jo? Ale řekl bych, že teď v tom byl Láďa Coufal nevinně, že on neviděl náběh Kožokáry. Tak jak jde škola? Ale určitě se nejednal o simulaci. Simulace. 3 minuty se nastaví první poločas. Barák. Krásně viděl Součka, bohužel přihrávka nebyla potřebně přesná. Brabec. Jemelka.
Jemelka. Jemelka to je. Co si myslíš o výsledku Francie 4-0 Nizozemsko? Jako to Nizozemsko se tak nějak furt nespamatovalo. Souček, ty vole, z moje Lápna do Břevna. To je Šulin. Hele, no oni se moc nespamatovali, furt ještě po mě z toho mistrovství Evropy, jak jsme mi vyřadili, nicméně teďka bylo škoda, že neporazili tu Argentinu. Měli od toho teda kousek, když tam ten zápas taky nehráli úplně jako nejlíp. Tam jim zahrál trošičku štěstí do karet. Ale... Vzhledem k tomu, že Francie je prostě nabitá, tak 4-0, no. 4-0, no, dostali výprask. No, ale to bylo v březnu roku 2021. Od té doby v repre nic a navíc Moldavsko chce ještě... Moldavsko útočí ještě pořádně a když už písně konec. No musím říct, že se mi zatím výkon 24-letého Nikolaška líbí. Tu formu, kterou si přivezl z Bejtaru Jeruzalém, tak zatím potvrzuje. Naštěstí ne golově, protože 17+9 v této sezóně. Zatím taky tady televizi. Kajmakov. Tomáš Souček i ve vlastní vápně, ale nic se vrací ke Kajmakovovi. Kožokáru se úplně dobře nezorientoval. Navíc byl zřejmě po offsidu. Takže ještě pár vteřin k dispozici pro český útok. Brabec, Holeš. Nákop na Kuchtu. Barák. Nic toho a Kožokáry navíc ještě... Bude záznam, bude to hard, máš dis. Čekali jsme samozřejmě více, už jsme o tom... Máš dis, ne. Bude záznam, jo, záznam bude. A tak jako tady zase na jednu stranu, člověk by se asi dal to nepustit ze záznamu, protože to není úplně nějak jako extra záživný a nic tady moc neříkám. Mohli by se si třeba zahrát nějakou hru, nějakou online, no, když už teďka bude poločas. Vypneme to, vypneme zvuk. Tak, vypneme zvuk. Pustíme si nějakou píseň, ne? Co? Tady mám píseň. Tady. Let's go, píseň. Dobrá píseň, jede bomby. Tak. Píseň máme. A můžeme si něco třeba zahrát, já nevím. Teďka jsem toho nic nehrál, co se hraje tak jako online. Pad. To ta hra nějak nahlas, nehraje to nahlas? Ne, dobrý. Co se tak hraje teďka online? Dáme pokec na Discordu a budeme vydat mě mozbový. Hele, jsem David, díky moc. Discord mám v plánu rozjedeho prakticky, ani nemám. Jsem prakticky nic neviděl. Teda počkej, teďka jsem se ztratil v tom, co jsem chtěl říct. Discord jsem skoro ani nikdy neviděl. Nebo jako tak zřídka, že mám založený účet a párkrát jsem s někým volal, ale moc to. Ale možná bych to chtěl jako více rozjet, tam třeba udělat nějakou skupinu. Kdyby se mohlo chatovat. Taky něco jak tady, no. Tak, to je v pohodě, tak. Dobré. Co tam, pánte si na Agar.io, jestli to znáte, to by mě zajímá, jestli to ještě existuje. Jo, ale to furt existuje. Tak, let's go. Dáme. A nebo ještě Huxball, nebo Instagram, jo, na Instagram, hele, pokud chcete na Instagramu, tak na Instagramu v popisu videa by měl být Instagram, tam dejte follow, tam říkám trošičku
jsem aktivnější, dávám tam i nějaký jiný věci, než jen jsem na YouTube. Jseš můj nejblížší YouTuber, díky moc, díky moc. Omluvte, nebudu mluvit, díky moc. Nechci žádný skin. A hele, pozor, jedem bomby. Vím, to se ještě nějaká fotbalová hra, ale to už nevím, já bych za, jako FIFU jsem jen teďka, je. Yeah. Myslíš, že to můžu sníst? Juhu. Oh, pozor. Ne. Nice, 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 nice. Wow, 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 tady začal být ostrý. Čo, jaký máš názor zatím na Čechy, zatím nic moc? Hele, právě jsme to zrovna říkali, že nic moc, no. Jinak tě zdravím, je to bída, ale tak snad se dostanou takzvaných Fergusonův neboli šilhavýho fén a druhý počas byl lepší. Spíš mě mrzí, že se zranil ten, Ladislav Krejčí. Ladislav Krejčí. Tak mě zabil, ach jo. Jak se to jmenovalo? Huxball? Jestli to ještě existuje. Yes. To je legend. To si však můžete hrát společně s někým, kdo chcete. Jste na kompu. Mohli bychom vytvořit tu roomku. Máme třeba heslo repre. A jak se máš jinak? Hele, dobrý, dobrý, dneska taková pohodička. Co ty? Show. A očky, nebo nejdřív zkusím, tady je. Nebo jdem český? A jdem třeba sem. Join. Aha, to je něco bez hesla. 16, 16. Ale tady bych mohl. Nějaký cup. Mě zajímá, jak to vypadá. Vortex, čus, zdravím Vortexe. Hodí mě někdo do hry, nebo nehodí? A to bych tam mohl teoreticky nechat celou dobu. A do toho dát ten komentář těch. Komentář, komentátorů z četečka. Kde to vidím se, že Huxball ještě existuje. Ne, asi tyjo, a Huxball je legend hra jako. Za mě to jsou takový jako old school. Old school, hej. A rozi to asi hře. Nemusí tolik hřovat, no. Teď za nastavit na kolik FPS, no tak to je hodně hardcore. A proč nedej do hry, asi si zahrát. Co zkoušeli jste už tu? Zkoušeli jste už umělou inteligenci? Je to docela sranda. Tady dáme, jo, tady nesem human. Hele, pozor, možná půjdu do hry. Možná půjdu do hry. Teď nás to rozřazuje, pozor, to bude nějaký totální World Cup. Hej, tak jo, já jsem si vzpomněl, jak se to ovládá, ale střílí se tím, jo, dobrý. A jezdí se šípkama, anebo jo, šípkama. Nice, tak let's go. Když tak, kdybyste se někdo chtěl přidat, tak napište do... Hej, a jako mi to nefunguje, nebo? A co to je, proč to jede tak pomalu? Tak to nerozumím tomu, jako... Proč mi to nejezdí? Dali jsme gola, jo, ale... Koušel jsem akorát to většinou zatížený a je tam moc lidí, takže ji moc nepoužiju. No a jako ono, člověk musí vychytat podle mě ten čas, taky se mi to stává. Třeba zrovna v tu hodinu to docela vytížený, ta umělá inteligence, ale pozor! What? Je to zatížený, ale jako... Když už to jde, tak je to docela pomůcka. Občas to používáme na videa. Třeba na vytváření skisemen, čus čus, třeba na, hel, nám tam chybí, hej, jako musí se zeptat, proč mi to nehraje, tak asi takhle, už mi to asi chápu, hele, pozor, já už to možná pochopil, už možná tam kam chci, je. Yeah.
No. Pomáhá to na videa, třeba vytvořím popisky jako tím na videa, což je docela fajn. Člověk to nemusí vymýšlet těžce, ono to tam něco jako nahodí. Jako co to je, buď je to nějaký delay, anebo je to úplně random jako věc. Tak netuším. Nebo bych se mohl dát, jak tak víte, jak se to kreslí. Jak se jmenovalo taky to, jak se to tam kreslí ty. Skicák, dáme pokec na Instagramu teďka. Pokec dáváme tady. Pozor, tohle to mě nejde, jako what the fuck? Oni se to dám asi lívnu, protože je extrém. To má jako... Nevím, že znám, vole, se mi zdá, lol. Odejít. Jo, Gartic, možná máš pravdu, Gartic, jo, yes, tak to bychom mohli dát, já vám to pošlu do chatu a dáme Gartic, ne, pokud nekoukáte, je teďka to pauza, tak dáme, dám místnost, udělám, jo, všechno přijmout, nová místnost, dáme všeobecné, to bude dobrý, viditelné místnosti, ne, dáme tak, hráči, tak, skopíru odkaz, házím to do chatu, a můžete se klidně, je, já jsem to zapsal tady, to mám totiž jiný ten, jiný YouTube. A pozíkám na realizaci a pošlím odkaz sníženo a můžeme tam jít. A snad to půjde. Tak jestli chcete, tak si pojďme si zahrát, mezi tím je pauza na fotbale, tak. Někde mi chce poslat zprávu na Instagramu, tak se zatím podíváme. Jo, hele, tady vidím, no jo, tady je, hele, David. David z chatu. Cs. Zdravím tě. MFK Vítkovice, huhu. První půle proti Polsku, první půle proti tomu, no. Všichni hrajeme jak Ronaldinho. Pošli točit odkaz, když tak. A jo, tady to, to jak jsem poslal já to Mr. Orange, tak to tam dejte, u toho modrýho, tak to je ono. Něco zahrajeme aspoň. Já tady mám, jsem si stáhnul nějakou vychytávku na tu umělou inteligenci. Že tady máš teda jako do toho, do Chromu. A type, tak třeba YouTube. Can you please produce output with... Tak to mě zajímá. Do you skip? Let me know the topic you would like to skip on. Tak třeba footballers, tak. A další chlapec na holení tady na Instagramu, zdravíčko. Díky za follow. Starting of your list number is Johan Cruyff, the Dutch forward was known for his incredible technical ability and he played a key role in Germany. Je Brazilian legend Pelé. Zinedine Zidan. Toto píše docela zajímavě, no. Ale nejsem si jistý. Jsem Ronaldo. Tady píše i jak dlouho, joha, to je nice. Developer. Tady odkaz do chatu. Hele, posílám tady odkaz do chatu. Tady to. Ferenc Puskás.
A to, že Pele byl zvolený jako nejlepší, jo, podle toho, nice. To je nice docela. A co třeba, nevím, Poems, dáme Poems. Nic se neposlal, že fakt neposlal se nic, jo. Tak počkejte. O to možná asi za to. Já už to vidím, jestli neposlal. Teďka. Už to vidím. A netuším, proč se to neposlal teda, ale ok. Už by tam mělo být a mě by se tam volně. Hele, už tady slyším dva nově příchozí Cristiano Ronaldo. Tak jestli chce se ještě někdo přidat, ale asi vypadá, že ne, tak zatím dáme. Samiš, to nějak hrozně řve. Tak jo. Vyber si slovo, které budeš malovat. A to je docela blbý, když to vidíte, ne? OK. Jsem zaspal. Tak hrajete vy. Tak nepodvádějte, když tak. Tak jsem zvědav, co tam něco nakreslí. Znači to nemáš psát. Začíná peklo. Nerozumím. Hotovo. To hotovo. Vajíčko? Je to vajíčko? Hlava, aha. Není to hlava. Hotovo? Konina. Ronaldo Messi. Koula. Už to vidím. Ne. Kůžel, kulečník. Tak já jsem to... Co to je? Asi bych se měl jít zabít za tohle. Kolo? Kole... Kolečko. Kolo. Užel jsem to? Až já to... No, kolečko. Kolečko je nice. Dřív jsem tom býval dobrý. Ej, oni mi začali druhý poločas. Try.
co se to s tím trávníkem stalo? Tak hoši je to luk, když tak. No nic, ale hoši, jdeme se koukat na fotbalos. Vypínám to. Vypínám tady. Tak. A pouštím fotbal. A Vladimír Coufal musí hrát. Pustím si vás tady. Dopovíme, že v kvalifikaci se stojí za 3 žluté karty. Já si pustím i váš chat, mám tady, on tady nebude teda moc tam vidět asi, ale... No vlastně bude. Ještě mají všichni tak. Relativně daleko. Zase jeden provolený souboj, 2 špatně dostoupené souboje. Ty jsi o tom mluvil, Nikolésku, má výbornou... Ondra Dobrovský, zdravím tě, Ondra Dobrovský. Je pouze... Omar Acili a Eran Zahavi, takže tahle dvojice izraelských reprezentantů dala více gólů než Nikolaescu, který nehraje za úplně špičkový tým, Beitar Jeruzalém patří do prostředku ligy. No a ty už si to zmiňoval na začátku přenosu, že přišel v září loňského roku za nějakých 90 tisíc eur. A podle mě Beitar Jeruzalém trefil... No já vím, že teď je to bez obrazů, ale to jinak nejde, protože bych dostal strike a já už jeden strike mám, myslím, za jedno video. A už se mi tak párkrát stalo, že jsem na minulém kanále dostával strikey za tohle. Takže to je tenký let. Lepší je to, jako samozřejmě to bylo lepší, kdyby to bylo vidět, ale bohužel tím nic neudělám. Tak musel mít smlouvu asi. Vypadá to, že to bude 0-0, ne asi. Na to, že všichni říkali, že to bude 4-0, 5-0, tak to je ta bída. Jenom fotbalový fančmekr by před tímhle zápasem rychle jmenoval nějaké moldavské fotbalisty. No, před reprezentačním strazem se hrál šlágr moldavské ligy, která se rozdělila na skupinu o titul a skupinu o udržení, kdy Šerif hrál s Petrokubem. Zajímavostí toho bylo, že Šerif nastoupil vlastně se samými hráči mimo Moldávii, kdežto Petrokub nastoupil se všemi Moldavci a i na soupisce mají jenom jednoho Ukrajince. Zápas vyhrál Šerif 1-0. Jasné, že právě co se týče Šerifu Tiraspol, tak ten udělal největší jméno moldavskému fotbalu, když před rokem a půl nejenom, že postoupil do Ligy mistrů, ale vyhrál na Realu Madrid 2-1, ale bylo to všechno s cizinci. Žádný moldavský hráč se na tom nepodílel a vlastně jenom 3 seděli na lavičce náhradníků a viděli to, tu slavnou výhru 2-1 v Madridu. Ale pojďme k tomu, co se děje na hřišti. Vladimír Coufal teď bude vhazovat. Vybral si Antonína Baráka, Brabec, Holeš. Skákavý centr, který dokázal odvrátit Krakiun. Právě tenhle ten hráč, Maxim Kožokáru, je jedním z těch fotbalistů, kteří byli náhradníci v zápase Reálu a Šerifu Tiraspol. Lehké škobrtnutí Kuby Brabce. Kožokáry je zajímavý. I po přestávce živější, jsou pohyblivější. Jako třeba teď Kajmakov, který ale nebyl faulován Součkem.
Suček. Dám se na další výsledky, ostatních zápasů. To Ložek. Racovi Kuchta to má na střelu Kuchta. To je škoda. Ty vole, Hluška tam úplně zmasili strašně. Skvěle, Adam Hložek teď vytáhl balón na 40 metrek, potáhnul ho, pak ho posunul dál na Honzu Kuchtu, který vlastně první střelou mezi tyče zaměstnal moldavského brankáře. No a tady vidíš, že ten zákrok vůbec nebyl jistý. Vlastně poprvé jsme viděli v akci Maďarsko 3-0 vede s Bulharskem, jo, to je docela. By to chtělo více prověřit. Černá Hora, Srbsko, Irsko, Francie. Hele, Francie vede na 0. To je dobrý. Benjamin Baba. Hele, a Polsko vede nad Albánií. Pozor, pozor. Estonsko vede nad Rakouskem. Nice. Azerbajdžán, Maďarsko. Čo hovoríš na výkon Slovenska po 7 zápase? Hele, vím, že Lukáš Haraslín dal golaso a vzhledem k tomu, že porazili Bosnu Hercegovinu, což je těžký tým, tak slušný výkon a vypadá to, že bychom se možná mohli my i Slovensko dostat jako na mistrovství Evropy, což by bylo fajn. Kdo si myslíš, že by vyhrál Francie nebo Itálie? Hele, asi Francie, protože Itálie to jako trochu vybouchla po tom, co vyhráli to mistrovství Evropy. Tím to seklo. Antonín Bara, hezky, a škoda. Ale vidět, že už je tam více českých hráčů, i třeba Tomáš Souček teď doplnil tu ofenzívu. No, tady Motan se držel za zadní stehenní sval. Po konci té akci se svalil na zem. Toto kouskování samozřejmě více svědčí domácím hráčům. No, to už je tak. Krásné záběry na diváky teďka. To je paráda. Jak zdravím všechny příchozí, nebo co koukají na... Co koukají. Takže ahoj, ahoj všichni, ahoj, ahoj, zdravím, zdravím. Jeden z týmů, ta liga je pouze osmičlená. Dneska to chce do vápna kladivo, chorýho. Co koukáte třeba na hokej například, napište, jestli koukáte i na hokej. Tam je jednoznačná dominance týmu, který je tvořen skoro... Vít, čus, zdravím tě. Zdravím. Co říkáš na výkon české repre, jestli koukáš? Jinak už tady koukám, že budeme mít skoro 5500 odběratelů, což je very nice, takže díky moc všem. Teď to zkouší Holeš na pravé straně, ale chybí mu nabídka, takže znovu oslovuje Brabce a zahání ho ještě více. No. Na vlastní polovinu Jemelka. Někdy na Čechy, ale jinak hokej moc ne. Hokej, teďka já vím, že je playoff zrovna, jakož faním teda Spartě, nebo na Spartě na hokej jsem nebyl asi už to několik let, ale když už tak bych jim fandil, tak tím to teda moc nejde, no, klasicky vypadnou Střincem. Čekej, dokoukám, pozor. Lol, škoda. Jako OK, takže zdarec lidi. Jako OK, takže zdarec lidi. Nechápu. No Česko se předvedlo. Kde to jo? Teďka.
proti Polsku, no. Hedej tam Livesport, ok. Dám tam H2O a uvidíme. Uvidíme, co. Rylan není úplně do jaké formě a potřebujeme ho dostat do většího tlaku. Prostě chce to střílet z dálky, ten Goman je fakt shit. Ale hráli jsme v roce 2003, a to jsme porazili 5-0 a v roce 2002 vyhráli jsme 2-0. To je docela slušný. Součka a to je vše. No ty si o tom mluvil, dostat brankáře Moldavska trošku. A dole. Docela to ne, akorát nejsme v takové formě jako před 20 lety, no. Shit happens. Místo Nikity Motpana. A Postolaky, to je hodně zajímavý hráč, je mu 23, narodil se v Moldavsku, ale ve dvou letech z rodiči odešel do Francie. Tak to se dá, yes, to se dá, před 10 lety po jinda. Naskočil v několika přípravných zápasech za Ačko Paris Saint-Germain. Hele, našel jsem nový to. Nice. Nastaveném čase na 3-2, krásný gol do Šibenice, určitě si to vygooglete, ale to bylo vlastně všechno, pak už jenom za Bčko, no a nakonec se dostal na zpátek, ale to vše až po ráně, Nikoláska. Dobrý. Našel jsem další video, který udělám, budu to, můžu vám to k něj prozradit, budou to fotbalisti, kteří byli přestižní, jak pí alkohol, takže to bude zajímavý. Tady si to musím. Lehké zaváhání Kuby Brabce a byla z toho tak. První střed. To bude zajímavé videjko. Zrovna bych dal ruku do ohně, že Česko je teď lepší fory než Moldavsko. Jo, to jo, no. Něco navíc, ale centru se úplně nedostává. Tak to podle mě byly i před 20 lety, jo, ale dneska to nějak nejde. Dneska ten fotbal je dost vyrovnaný. Ta kvalita českého týmu v době, kdy už ať hraješ první s posledním, nebo hraješ s Moldavskem, no. Kuch to jim dá na prdel, no tak. Snad jo. Možná by to za chvilku chtěl střídat. Za mě teda. Už je 60. minuta. Někdo tam je na zemi, ale nevím proč. To se tam srazili, ale oni dva, ne? Volá lékaře, ošetřován bude nově příchozí Virgiliu Postolaky. Zase Postol, nějaký nový hned ošetřován, to je fakt random. Když tak, kdybyste si chtěli vzdělat, tak tady si dejte knížku, jo, tohle tu knížku si přečtěte. Já tady taky nemám moc rád čtení, radši si koukám na filmy nebo seriály, když taky už mě to trochu přešlo, dřív mě to bavilo víc. Napište do komentářů, jak jestli jdete třeba, teda do komentářů, do chatu, jak jestli jdete třeba seriál. Jak jestli nás to viděli naposledy, napište. Musel naučit v Paris Saint-Germain, když Paris Saint-Germain s těmi největšími hvězdami. Určitě se ho všichni spoluhráči ptají na to, jaké to bylo hrát těch pár zápasů a trénovat třeba s Mbappem a dalšími hvězdami. Pak hrál za Bčko, chvilku byl i v rezervním týmu Lille a pak, abych to dopověděl, se vrátil, řekněme, do regionu, protože teď přišel do rumunského týmu Uta Arad. Já si říkám, jak Česko nemůže porazit někoho ve fotbale, jako je Moldavsko. No a tak ten na žlutou tohleto. Rozhodčí vysvobodí, chytil ten míč do ruky, často to hráči dělají, tak aby sudí ho přemluvili, aby pískal, ale Šlágr byl pevný v kramflecích. Tady zařadil David Urásek dobře zpátečku, vědom si to, že... Asi to Simpsonovi, bylo... jestli se počí jako sra, ale asi jo, ale ty nevidíli už nejsou jako dřív. Hele, Simpsonovi, ty jsem reálně jako nikdy moc nesledoval. Nebo vím, že ji dával vždycky na Primě, když jsem byl nemocný, jak jsem vždycky koukal. Ale že bych byl pravidelný sledovat toho, to ne. Ale co jsem slyšel, tak to říká hodně lidí, že dřív to bylo lepší ty díly, no. A taky to má svoje, že jo. Že občas bych taky kouknul, taková odreagovačka, 20 minutovka, pohodinda.
Hraješ Bitva o Středozem 1? Hele, to... To vůbec nevím, co znamená. Jestli je to nějaká jako hora, nevím, divoký kmeny? A nebo je to Game of Thrones, nevím. Zítra si musím dát... Kolik zítra budete stávat? Dávám si budíka zítra na... Na 8.30 si dám budík. Udělám video, 8.30. Udělám video. Nebo natočím video, sestříhám ho, hodím ho na YouTube a na všechny platformy. Asi udělám dvě možná, uvidím jak to budu stíhat nebo jak se bude chtít. Tady zbourali. Na devátou letím. Dobrý balón od Davida Juráska teď. A dobrý náběh Kuchty, Hložek, ale bohužel tam chyběl Čvančara, který by rychleji přečetl. Hele, znáš Pán prstenů, tak by to ostřel mě nebral. Aha, hele, Pán prstenů znám asi tak jenom od názvu, ale asi jsem to nikdy neviděl celý, podle mě. Hložek. Ani když jsem to asi neviděl celý, takže bohužel mi to asi nic neřekne. Velice dobře sformován. Ale vím, že tam byl Frodo pitlík, ne? On je takový, jo. Holeš. Coufal. Těžká přihrávka pro Tomáše Součka, ten si s ní ale dokázal poradit. Čvančara dostal ještě složitější. Není to od branky, jaj. Hraješ pravidelně FIFA 23, hele? Já jsem to před chvilkou říkal, že už do FIFA tolik neba. Nebo tolik mě neba, ale hrál jsem ji na začátku, protože jsem si koupil PS5. Tak ji hrál na začátku od září, tak do února a teďka nějak prostě vždycky mě to přesně přestane bavit z ničeho nic ze dne na den a čus, takže teďka jsem to fakt už měsíc asi nepařil. A vypadá, že už to asi ani nezapnu, no. Jediné, co bych si možná zahrál, to Hogwarts Legacy, toho Harry Pottera. Ale to si možná... To si možná... To si možná koupím až později. Potřeba bych si koupit nový komp a mobil, protože komp na stříhání videa. Ježiši, jsi tak levý, ty Moldavci. Hrál jsem někdy Fortnite, hele, párkrát jsem Fortnite hrál, ale vyloženě... bych to spočítal na jedné ruce, kolik já jsem toho hrál. Ale to trošičku výbuchu, David Jurásek tam. No nechal to, jo, proto. Kožokáryho a pak Václav Jemelka nenavázal. Pardon, se nejzýval jak tron. Tyjo. Pozor, Kuchta, co jsi to provedl. Jinak zdravím všechny nové příchozí, zdravím vás do kamery, ahoj, ahoj, ahoj. Tak. Hraješ Však máš celkem v pohodě komp, ne? Hraješ KKND1? Tak to zase nevím, co je. Pohodě komp, ne, hele. Jako komp... Jsem kupoval... úplně jako tu sestavu PC jsem kupoval asi tak letos to bude 10 let. Nicméně stejně jsem tam přikupoval nějaký jako grafiku a rámky, tehdy jsem tak kupoval ještě i zdroj a SSD disk, ale asi před 6 lety, před 7 už dokonce. Ale prostě to není už to, všechno to šlo dopředu zase a ten komp je opotřebený, teďka ten komp bych prodal tak za 5000 a chtěl bych lepší, no. Hlavně mám starou tu základovou desku a procesor je starý, špatný, který já když stříhám to video, stříhám v Premiere Pro anebo v Sony Vegas a teďka v Premiere Pro hodně, tak prostě se to hrozně seká. A nebo se to prostě vypne ten program. Takže to musím furt dávat uložit, aby mi to prostě, aby se jdeš
youtubera Krakošíka, ale vůbec nevím. Jsou jako random otázky a vůbec nevím. Neznám. Takže mi to furt si to ukládám. Ten soubor, aby se mi to nevypínalo. Pak se do toho souboje ještě dokázal vrátit. Jurásek. Tak proto bych chtěl lepší komp. Mám já ten střih videa. Dotaz české lavičky, Juras může... No GT jistě, že už není co bývá, no právě, to už tomu trochu zvoní hrana, odzvonil konec. Jako v tu dobu byla fajné, no, nebo jako ještě teďka jako je docela fajné, nemůžu si to jak stěžovat, jo, můžu být i horší. Předtím, když jsem koupil ten komp, tak tam byla 660 s 2 gigama. Jo, Adobe Premiere mi opadá dost, ale tak ono, nebo dost. Když tam hodím už nějaký více efektů a toho, tak se to začne dost sekat. Dává góly a navíc chodí do všech soubojů, velmi nebojácný. Krakošík má 2 miliony. Jo. Určitě se na něj nehraje vůbec dobře. Velmi dobře pracuje tělem. On si už před tím soubojem připraví svého obránce tělem a pak samozřejmě Krako, hodně těch soubojů šík. Dokáže vyhrát. Barák. Že by napřál Tomáš Holešné, ještě centruje. To jo, ten má 2 miliony, 137. Odběratel vidím. Pokud uvidím farmu, video končí. Pokud uvidím gobliny, video končí. Docela dobrý názvy. I docela dost odběratelů. V zákrytu trenerské duo Jaroslav Šilhavý se svým asistentem Chytrým. Jo, česátka nikdo zase jako rozjedu tam novější hry, to je pravda, na medium detaily, to jo, to. A třeba minulý rok jsem si kupoval Dying Light, jsme hráli v kooperaci a úplně to tolik už nejelo, co jsem to hrál fakt na nízký detaily a občas byly lagy, jako velký lagy. Když jsem třeba skákal, joj, když jsem třeba skákal po tom městě, tak už to bylo jako dost znatelný, no. Chtěl by to ten procesor nový určitě a to a ne, můj plán je, že ten komp, co mám, tak prostě prodám za nějnější cenu, což by asi těch 5000 podle mě max a pak prostě sestavím novej třeba za nějakých 25 něco, uvidím no. To není jeho pravý kanál, to je jeho český, jo takhle, dobrej troll. Dokonce zbývá jenom zhruba 20 minut a stále Česko hraje v Moldavsku 0-0. Teď potřebujeme zrychlit tu hru po takové situaci, vyjet nahoru ve větším počtu hráčů. Do Kopřich to poslali. Nikolésku. Tak. Ano. Sice patička, ale nic moc neřešila. Jiří Chytrý, ale už tam bude i Mojmír Chyt, jo, tak to by to mohlo se něco změnit. Petr Ševčík, fotbalista, který určitě si bude žádat hodně míč. Petr Ševčík tam jde, tak to bude Adam Hložek, pojede dolů. Určitě. Tu základní desku by to chtělo, no a ta bude dost to potřebovaná, dnešní komoji tam už nepůjdou. No právě, na to už nejdou ani ty nový rámky, co jsem koukal. Ani ten procesor by na to šel, takže kdybych já už měnil procesor teďka, tak bych stejně musel měnit základní desku a stejně bych za to dal třeba přes nějakých 10 000. Tak to už se vyplatí koupit rovnou celý nový komp, který budu mít zase na několik let dopředu. Sice nemusí být úplně nejlepší, jo, ale jak říkáš, no. Takže to udělám asi takhle. Ale přímo do náruče Jiřího Pavlenky. Barák. Jurásek.
Koukal si na zápasy, co teď hrálo Portugalsko, ale vůbec jsem nekoukal, jak hráli Portugalci. Stojaté, všichni tři ofenzivní hráči a pak přijde zbytečná ztráta. Ale určitě vyhráli, ne? Teďka nejsem si jistý. Já jsem viděl jenom nás pátek, to mě zajímalo. A včera 6-0 spolu. Jo, oni asi vyhráli s tím, oni vlastně vyhráli s tím Portugalskem. Teda s tím Lucemburskem a Ronaldo dává zase golasa. Legend Ronaldo. To je změna těch hráčů, kteří by měli tvořit hru. Já jsem koukal tady, aby měl člověk třeba například zpeněžený YouTube Shorts, tak musíš mít 10 milionů views, tak to je jakoby neuvěřitelné, nesplnitelné. Byl nakonec velmi těsné offside v první půli a nahrazuje ho Mojmír Chytil. Tak snad tato nová dvojice tak též z České ligy. Ne, 6-0 jsem koukal toho proti Lucembursku. Vančara, Ševčík poprvé u balonu. Hezký Ševčík. Jurásek. A dobrý balon. A škoda. Bych chtěl by to golaso, protože mi nás určitě bude stát to na ten zápas, ty vole. Na dva útočníky a Tomáš Souček je před ním a místo, aby se dotlačil ještě nahoru. Ševčík. Soufal. Souček. Hezky. Soura, kterou známe, Vladimír Soufal, přijel spoluhráči ve Vápně. Aj. Ale bohužel už nepřiletěl Věčeslava Posmaka. To prostě musí Láďa Soufal vyřešit líp. Škoda. Takový no nevypadá to dobře, nevypadá to dobře. Je opravdu mnoho a bohužel to nedokážeme dohrát ani do zakončení. Moldavští fanoušci si přisvítili ještě na tenhle ten zápas, mimochodem kapacita stadionu něco lehce přes 10 tisíc, ale nebývá vyprodáno ani na zápasy reprezentace, chodí vždycky tak 5-6 tisíc. Dneska se zatím golu fanoušci nedočkali. Začít jít online, co mají třeba 5 milionů views, mají tyšel z píku, tak 30 milionů views, toho to není pro CSKA, protože to není tak velká komenta. Jako jo, no, tyhle, pro ty zahraniční youtubery tam nám jednodušší, no. A já si myslím, že i pro ty youtubery u nás trošičku větší je to docela easy, jsem koukal, že třeba tady spamuje ty shorts strašně moc, aby je měl zpeněžený, si myslím. Ten dává tyhle 3-4 videa denně, možná i víc. Tak ten to plně pušuje hodně. Ale asi to ještě není vytvořená ta komunita, jak říkáš, no. A tak je to docela teprve při zrodu to shorts. A zároveň zase je to takový nejprůlomovější, že ten krátký content je jako spoplatněný. Tam se po mě čeká, kdy se to stane třeba u TikToku, ale u TikToku se to nestane podle mě asi, no a nikdy říct nemůžu, to nevíme, ale tam to plně nejde zpěnižit, jelikož tam je strašně moc kontentu, který je autorsky nenárokovaný, tam prostě můžeš nahrát cokoliv a je to jedno. A mě přes shortsu jdu získat free subs, to je pravda, přes shortsu získat free subs. Nebo free subs, to úplně ne, podle mě tam musíš mít aspoň nějakou jako přidanou hodnotu, ale určitě to jde nabrat nějakou formou líp než třeba normální content, ale zároveň, počkejte, koukneme se, jo, jak na něj spadnu, se nedá nic dělat. A zároveň pokud děláš jakoby tady ten jenom short content, taky lidi jsou zvyklí spíš na ten short, než na to, že by potom šli třeba koukat právě na livestream, jako je třeba tady. I když jako neříkám, že ten livestream nějaký úplně perfektní, ale ne, že jdou koukat na ten livestream, anebo například na ty další videa. Ale zrovna si myslím, že třeba na ty další videa to udělám další pokus. Že třeba když nahraju další video, jestli to bude mít nějaký jako úměrný views třeba k odběratelům nebo tak. A to bude. To mám takový připravený.
připravený projekt, teda je hodně v plenkách, ale chci to udělat. No. Mír chytil, si míč dobře nespracoval. Tady je Aleš Ševčík. O, nástřel, vystřelil, jo. Z hodně vzdálené pozice od branky. No tak to měl jít do brány, tak to byl gol. Protože podle mě to ani brankář Rajlean nečekal. Ševčík ani úplně nedotáhnul tu střelu, nebyla to úplně největší razance, ale takřka to opravdu zapadlo do horního růžku. Tak málo kdo čekal, že to Ševčík zkusí z takové vzdálenosti, ale na to, že je na hřišti pár minut, tak si myslím, že trošku dal ze českého týmu energii, ale aby to nebylo pozdě, protože je 78. minuta. A navíc teď Souček dostal jesličky od Kajmakova. Ježiši. Vlaží, kolik máš času, nebo můžeš dělat videa a nějakou část dát na shorts. Lidi pak budou chtít podívat na to, co v tom videu bylo. Jo, to je true, to jsem jakoby to jsem zkoušel ze začátku. Asi v září. Musím dělat jako full videa, ale tam jsem to asi uchopil. Jako ten content byl podobný, ale uchopil jsem to trochu hůř. Za mě. Chtěl bych to udělat trochu jinak. Ale pak jsem přešel jenom na ty shorts, protože mě to jako vlastně začalo docela bavit. Není to tak časově jako náročný, jako ty dlouhý videa, jako ty klasický videa na YouTube. Ale stejně jako to video mi zabere i 2-3 hodiny to jenom se stříhat a otitulkovat, protože premiéra nemá automatický subtitles a ty jiný programy se mi nechtějí platit zbytečně za to. Jako to CapCut nebo tak, nebo Caption jsem nechtěl platit za to, abym to otitulkoval z toho otitulku prostě sám. A stříhat v CapCutu, jako ono je to všechno podobné ty stříhací programy, ale neumím to, nebo asi bych to zase, kdybych se na to podíval, bych to si pochopil, ale neumím to, necítím tam v kramflecích, takže spíš teďka stříhám v té premiéře, i když tak je to pro mě trochu novější program, protože jsem dřív stříhal v Sony Vegas, potom jsem prakticky vyrost. Ty krásu, už na bombarazu. Jsem sadal, jsem tam pořád 0-0. No je to bída. Nevím, teďka to je jako menší tlak, už je 80. dokonce a... Jako, není to dobrý. Tady nebude mrzet, ale ta remíza, to by bylo docela blbý. My jsme, že by se k tomu nepostoupili. A to bylo. Hložka na volej, výborně. Adam Hložek vyhrál hlavičkový souboj, pak to bylo na dlouhou nohu, ale nebyla to marná situace. Tady Láďa coufal výborně na Adama Hloška, který se tam vyšponoval a tohle možná chtělo i přebrat. Další ošetřování domácích hráčů, respektive hráče, je to pravý bek Revenko. No každopádně, ať už ten dnešní zápas dopadne jakoli, tak po takovém oslavování českého výkonu ze zápasu proti... Ok, hele, měj se hezky, taky si mě hezky, dobrou noc, moc tomu naději nedávám, ne, asi já taky ne, ale... Budu doufat, když jsi tu byl. Dobrý pokec. I v tomhle zápase můžete zvolit muže zápasu. Hyundai hráč utkání bude zvolen na stránkách hrdily.cz, kde můžete hlasovat až do konce tohoto utkání. Pravda, není to úplně jednoduchá volba dnes. No tady režie nám nabízí Adama Hloška, možná on byl tím hráčem, který byl z našeho týmu zatím nejblíže ke střelní branky. Byl hodně aktivní. A teď jde dolů. A na hřiště jde Ondra Linger a já bych si moc přál, aby Ondra Linger byl tím hráčem, který ten zápas rozhodne, protože myslím si, že má v sobě ten naturel
takovéto zápasy rozhodovat. Ano, Jindřich Trpišovský často mluví o tom, že Ondřej Linger dokáže v těch těžkých zápasech dávat důležité góly. Přišel v 83. minutě, střídá také Moldavsko, doušel Revenko, doušel i útočník Nikolajsku, šel tam zmiňovaný Platika a také s 16. Viktor Stina. Sami vidíte, že ten déšť ještě zhoustnul. No pro mě překvapivě šel dolů Adam Hložek. Postolaky. No nic, hele hoši, já to ukonču. Sice je to před koncem, ale já si budu dělat rychlej čaj a jdu spát, tak se mi jde hezky, díky jste tady byli. A to jdu koukat v klidu, udělám si čaj a to. Díky jste tady byli a zatím, hele, skládejte básně.